Just as all hope fades, an angel swoops in to deliver the desperate from the abyss. Such is the way of things. Jan Sokol, my patron and benefactor, is now also my savior. The generous man who backed my expeditions exhorted King Wenceslaus, now restored to the throne, to demand that I be spared from a horrific death. After securing my release, Sokol bestowed yet another honor upon me and made me an officer in his army of sellswords. Now I march at the head of that force. But for now, our sights are not set on Bohemia. To the northeast, a savage conflict has erupted between two age-old enemies. The Teutonic Order, a fanatical brotherhood of Crusader Knights, wages war upon the growing Kingdom of Poland. King Władysław Jagiełło of Poland, still known as Jogaila by his Lithuanian relatives, has taken the initiative and struck deep into Teutonic territory. Knowing that his Polish and Lithuanian army is not enough to achieve his ambitions, he has enlisted our famed company of Bohemian mercenaries. We are among the best swords in Europe, but the Teutonic Knights and their Crusader allies are a formidable match. On the plains near Grunwald, courage will yield coin, or else a glorious death. Secure your center against Teutonic attacks, Your Highness. Zhishka, prepare the troops, for it shall be on this bright day that the bold men of Bohemia prove their worth. Our Grandmaster Ulrich sent you these two swords, so that you might find your courage, and not delay the clash any longer. If you lack space to deploy your ranks, we shall be glad to cede you some. We accept your swords and land as an omen of victory. For the powers in whose name we fight do not look favorably upon the prideful and arrogant. This is a day for battle, not prayer. Right you are, Vytautas. Take your Lithuanian forces and draw out the enemy flank. Forward, men! Lietuva! The Lithuanian rabble is attacking. Christ is their standen. Vytautas retreats to bait the enemy out of line. Hit them now, Zavisha! Bogorodica! Far too long have I rested in the shade. Now is the hour to draw my dread blade. Go forth now and crush these fools! Got mit uns! Co žádáš? Co přikazuješ? Jak žádáš? Žádáš. Stavím. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Shh.
Ano, stavím. Sbírám. Zdáš Bůh. Stavím. Stavím. Ano. Jsem připravena. Ano, stavím. Žádáš? Stavím. Ano, ano, pane. Do útoku. Rozumím. Ano, jsem připraven. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano? Co žádáš? Robím v dolu. Vykonám to. Robím v dolu. Ano? Stavím. Stavím. Žádáš. Štěpu dřevo. Staš Bůh, co žádáš? Stavím. Ano. Sbírám. Co přikazuješ? Jak žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Štěpu dřevo. Robím v dolu. Ano? Pravdu díš. Stavím. Stavím. Stavím.
Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stař Bůh. Stavím. Ano? Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Sběrám. Stavím. Ano, jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh, vykonám Sběrám. To. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Stavím. Ano, stavím. Ano, stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Stavím. Stavím, stavím. Ano. Stavím. K vašim službám. Do zbraně! Jak žádáš? Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Rozumím. Ano. Ano, pane. Jak žádáš? Do útoku, rozumím. Jak žádáš? K vašim službám, ano. Ano, pane. K vašim službám. Jsem připravena. Stavím. Ano. Zdař Bůh.
Stavím. Co přikazuješ? Jsem připraven. Stavím. Ano. Co žádáš? Štěpu co dřevo. Žádáš? K vašim službám. Ano. Jak žádáš? Vašim rozumím. Službám. Ano. Jak žádáš? K vašim službám. Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Pravdu díš. Lovím zvěř. Jsem připravena. Ano. Štěpu dřevo. Stavím. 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 Co přikazuješ? Žádáš. Bojujme! Co po mně žádáš? Ano. Do útoku! Co přikazuješ? Rozumím. Co žádáš? Stavím. Stavím. K vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Ano. Stavím. K vašim ano. službám. Co po mně žádáš? Zajisté, ano. Žádáš. Stavím. Ano. K vašim službám. Vykonám to. Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Jak žádáš? Ano. Rozumím. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Ano. Zdař Bůh, robím v dolu. Jsem připraven. Co přikazuješ? Do zbraně! Ano, pane, rozumím. Do zbraně! Ano, pane, rozumím. Ano. Co přikazuješ? Ano, službám. Pane. Jak žádáš. Ano. Co přikazuješ? Ano. Již kráčí. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím.
žádáš? Ano, rozumím. Jménem hospodina. Ano, ano, pane. Žádá, rozumím. Co přikazuješ? Ano. Ano, když kráč. Ano. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, do útoku. Ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Bojujme. Rozumím, hádá. Do útoku. Do zbraně. Ano, rozumím. Pane. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Ve jménu hospodina. Již kráčím. Ano. Lovím zvěř, tažbu, lovím zvěř. Ano. Zběrám. K vašim službám. Do zbraně. Ano. Do útoku. Bojujme. Co po mně žádáš? Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Vaším službám, jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Co přikazuješ, jak žádáš. Do útoku. Bojujme. K vašim službám. Co přikazuješ. Rozumím. Vaším službám. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ. Ano, pane. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Žádáš. Lovím zvěř. Jsem připravena. Jsem připraven. Ano. Štěpu dřevo. Zdař Bůh, co žádáš. Vykonám to. Co žádáš? Robím v dolu. Jsem připraven. Robím v dolu.
císař Bůh. Sběrám. Jsem připraven, ano. Stavím, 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 stavím. Vašim službám. Ano. Ano. Vykonám to. Bojujme! Již kráčí. Vykonám to. Zajisté. Dáš Bůh. Robím v dolu. Ve jménu Hospodina. Vašim službám. Žádáš? Ano. Jsem připraven. Ano. Sběrám. Stavím, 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 stavím. Stavím. Stař Bůh. Stavím, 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 stavím. Ano. Vykonám to. Stavím. K vašim službám.
Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Vykonám to. Ano. Jak žádáš. Vaším službám. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano. Vaším službám. Ano. Vaším službám. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Bojujme. Co žádáš? Co žádáš? Ano. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Ano. Vaším službám. Rozumím. Vaším službám. Ano. Vaším službám. Ano. Co po mně žádá? Vykonáš kráč. Vykonám. Zajisté. Bojujme! Do zbraně!
ukazuješ? Jak žádáš? No wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Ano. Ano. Jsem připraven. Stavím. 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 Vaším službám. Jak žádáš? Co přikazuješ? Ano, pane. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Vaším službám. Bojujme. Co po mně žádáš? Vykonám. Již kráčím. K vašim službám. Co po mně žádáš? Vykonám. Vaším službám. Do zbraně. Do útoku! Bojujme! Rozumím! Do útoku! Ano, k vašim službám! Jak žádáš! Ano, rozumím. Jak žádáš? Vaším službám. Bojujme.
Do zbraně! Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Stavím. Stavím. Stařbu. Stavím. Our enemies are not invincible. Pour forth in numbers and drive them to the brink. Žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Ano, stavím. Pravdu díš. Ano. Ano, stavím. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Co žádáš? Stavím. Ano, stavím. Zdař Bůh. Stavím. Opravuju. Jsem připraven. Jsem připravena. Robím v dolu. Stavím. Zdař Bůh. Ořu zemi. Stavím, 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 stavím. Ano, stavím. Žádáš? Ano. Ano, stavím.
Co přikazuješ? Bojujme! Zbraně! Ano! Bojujme! Vaším služba, ráda! Co přikazuješ? Rozumím! Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh, jsem připravena. Stavím. Ano. Ano. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Stavím. Jak žádáš? Do zbraně! Ano, co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Do útoku! Žádáš. Ano. Zdař Bůh. Stavím. Vaším službám. Jsem připravena. Ano, stavím. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Ano, štěpu dřevo. Jsem připravena. Robím v dolu. Co přikazuješ? Ano, pane. Kuno von Lichtenstein, greatest swordsman of the age, has been bested. Woe to the order! Woe to our fallen brothers! K vašim službám! Ano, pane! Ano! Jak žádáš? Co přikazuješ? K vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Ano. Jak žádáš? Jsem připraven. Stavím. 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 Ve jménu Hospodě. Již kráčím. Vaším službám. Rozumím. Co po mně žádáš? Vaším službám. Vykonám. Ano, ano, pane. Ano. Robím v dolu. Co žádáš? Robím v dolu. Zajisté, ano. Ano. Co přikazuješ? Jsem připravena. Vykonám to.
Stavím. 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 Ano, jak žádáš. Rozumím. K vašim službám. K vašim službám. Jak žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Rozumím, žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Rozumím. Ve jménu hospodina. Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Do zbraně! Vaším službám. Vaším službám. Ano? Co žádáš? Robím v dolu. Dáš Bůh. Štěpu dřevo. Ano. Pravdu žíš. Štěpu dřevo. Co žádáš? Ano. Ano. Lovím zvěř. Ano. Co po mně žádáš? Již kráčím. Zajisté. K vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Jménu hospodina. K vašim službám. Co po mně žádáš? Ano. Bojujme! K vašim službám. Jak žádáš? Bojujme! Rozumím. Jak žádáš. K vašim službám. Do útoku! Ano. Do zbraně! Bojujme! Do zbraně! Better men than you have tried to kill me. Ano, ano, pane. Prepare to taste my bitter heart. Ano. And that heart. Rozumím, žádáš. Ano, pane. Co přikazuje? Bojujme. Ano. Vaším službám. Ano. Vaším službám. Co přikazuje? Rozumím. Vaším službám.
Zaista, vykonám. Zaista, vašim zimom. Již kráči mému hospodu. Zaista. Ano, pane, do útoku! K vašim službám. Do zbraně! Již kráčím. Vykonám to. Ano. Jak žádáš. Co přikazuji? Ano, pane. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Rozumím. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Bojujme! Do zbraně! Vašim službám! Bojujme! Ano, rozumím, ano, pane, rozumím! Do zbraně! Jak žádáš! Ano, pane! Vám. Bojujme! Jak žádáš. Do útoku! Ano, pane. Bojujme! Rozumím. Do zbraně! Ano, pane. Bojujme! Do zbraně! Jménu hospodina, ano, zajisté. Co přikazuješ? Rozumím, jak žádáš. K vašim službám. Ano, ano, pane, rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vašim službám. Ano. Do útoku. Přikazuje. Vašim službám. Přikazuje. Ano. Bojujme! Ano! Do zbraně! Bojujme! Do zbraně! Co přikazuje? Do útoku! Do zbraně! Do zbraně! Vašim službám! Už kráčí vašim službám! Ano, vašim službám. Žádá. Ano, pane. Co přikazuje? Dovolujme. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Zbraně. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Ano. Bojujme. Vašim službám. Rozumím. Vašim službám.
Rozumím. Jak žádáš? Do zbraně! Co přikazuješ? Vaše služba. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, bojujme, rozumím, ano, pane. By the grace of God, we have triumphed on the field of battle today. Go de mater Polonia! Ano, ano, pane. Do zbraně! Our victory was terrible, but great. For decades, travelers will be stunned by the graveyard left by this clash of arms. The greatest in living memory. With the Teutonic army crushed, we lost no time in pressing our advantage. The castle of Rodzinje quickly fell to our forces. But this triumph came at a tragic cost. My patron, Jan Sokol, who had become almost like a second father to me, perished of poison. A base fate unworthy of such a marvelous leader. A joyous affair it was for the Polish king and his allies, but for us, it was a melancholy end. We now march home to our beloved Bohemia, pockets lined with coin, but hearts bitter with the sorrow of loss.